čtvrtky. V osmé dráze Pavel Maslák měl pátý čas v semifinále a to způsobilo, že má pro finále takhle nevýhodnou dráhu, protože ty čtyři nejrychlejší časy se losují do drah 3, 4, 5 a 6. Ty další čtyři časy pak do drah 1, 2, 7 a 8. No a počítač tedy zařadil Pavla Masláka až na vnější okraj. Mamej Brahane v dráze číslo 1, Francouz, ve druhé Rafal Omelko z Polska. Ve třetí potom slovinský rekordman Luka Janežič. Slovinský rekord má jeho zásluhou hodnotu 45-22. Martyn Rooney ještě k tomu britskému rekordu má nějaký kus práce, ale letos zaběhl zatím nejrychleji 45-04 právě tady v Amsterdamu. Kevin Borle, mistr Evropy z roku 2010. Dva evropští šampioni jsou tedy hned vedle sebe, ten třetí je až v osmé dráze. Vlastně tři poslední vítězové evropského šampionátu se sešli v tomhle závodě. Matteo Galvan, to je pro změnu italský rekordman, časem 45-12. Lee Marvin Bonivasio, nizozemský rekordman, 44-72 v loňské sezóně. No a český rekordman a evropský šampion z Helsinek, dvojnásobný halový mistr světa, dvojnásobný halový mistr Evropy Pavel Maslák v dráze číslo 8. Pavel Maslák, který se dokázal zlepšit na 45-31, zaběhl si tady v Amsterdamu nejrychlejší čas téhle sezony. No a svěřenec Dalibora Kupky je připraven běžet své vlastní tempo, neohlížet se na soupeře za sebou, ukázat jim toho draka, kterého vytetoval už dávno na svá záda. No a pak třeba přidat souřadnice olympijského stadionu na svůj pravý bok, kde jsou vytetována místa, na kterých Pavel Maslák uspěl. Nebude to jednoduché, ta konkurence je opravdu silná. Martyn Rooney obhajuje zlato z Curychu. Kevin Borle se stal mistrem Evropy v roce 2010. Pavel Maslák 2012. V osmé dráze si poběží svůj závod. Set. Vypadá to, že se trošku uklidnil vítr. No, věřme tomu, pro Pavla Masláka by určitě větrné počasí nebylo nic příjemného. Pavel Maslák vystartoval výborně v dráze číslo 8. Po jeho levici se teď dotahuje Lee Marvin Bonivasi a dobře běží také Kevin Borle, který už se přitáhl ke Galvanovi. Naopak ztrácí Martyn Rooney, ale ten je zvyklý finišovat velmi silně, takže to, že k němu doběhl Luka Janežič, ještě nemusí nic znamenat. Bonivasi jde teď přes Pavla Masláka, ale Pavel Maslák měl i v semifinále ještě dost sil v závěru. Výborný Kevin Borle, teď už je tam i Martyn Rooney na prvním místě. Martyn Rooney první, Kevin Borle teď bojuje s Bonivasiem, ten jde dopředu a tahne se za ním i Pavel Maslák. Pavel Maslák je druhý za Rooneym. Fantastický závěr, kterým se Pavel Maslák ještě vmáčkl před nizozemského reprezentanta a česká atletika je v Amsterdamu po třetí stříbrná. Martyn Rooney tu svoji taktiku dovedl k vítězství a obhájil titul evropského šampiona. To větrné počasí je pro něj jako dělané, je to dvoumetrový chlapík, kterého jen tak nějaký větřík neodfoukne. Ale ten souboj mezi Pavlem Maslákem a Bonivasiou byl strhující a nakonec Pavel Maslák 45-36, Lee Marvin Bonivasi a 45-41. Tady jsou medailisté. 29letý Martyn Rooney. Dlouho měl pověst muže, který se dokáže nahecovat jenom ve štafetě. Ale i v individuálních závodech už vybojoval druhou zlatou medaili. To Pavel Maslák zase rozbíjí tu pověst halového šampiona. V osmé dráze si doběhl pro evropské stříbro a Lee Marvin Bonivasi a k velké radosti nizozemských fanoušků bronzový Kevin Borle tentokrát postupně vítězů. No, Angličané jsou zvyklí bojovat s draky a Lee a Martin Rooney se nelekl ani toho havířovského, ale to předvedl Pavel Maslák v dráze číslo 8. To byla také atletická nádhera. Tady byl Bonivasi a ještě daleko před Pavlem Maslákem. Do cílové rovinky nabíhal Pavel Maslák na 6., 7. místě. Ale závěrečná stovka
byla hodně rychlá. Původně uvažoval o tom, že tady na evropském mistrovství poběží poloviční trať, aby si vyzkoušel svoji rychlost, ale vzhledem k tomu, jak málo startů zatím v sezóně měl, se rozhodl, že přeci jenom půjde tu svoji hlavní trať, tedy čtyřstovku. A myslím si, že ta stříbrná odměna je pro Pavla Masláka určitě skvělá. Jistě na olympijských hrách bude ta konkurence ještě mnohonásobně silnější. Kieran James, mistr